Tuhle důmyslnou síť kanálů vybudovali moji předci. K čemu mohla být ve sklepení kašna? Možná přiváděla vodu z hlubin, když byl hrad v obležení. Voda okolo by se nedala pít, je to spíš močál. Není v ní ani kapka vody. Nic v ní není. Tenhle mechanismus nejspíš ovládá čerpadla ve sklepení. Určitě tu není ještě ze starých dob. Nejde to. Je to zaseklé. Nejde to. Je to zaseklé. Těch koleček bude možná potřebovat víc. Je tu hrozný vzduch, puch močálu. Čerstvý vzduch se sem nedostal už celá staletí. Nějaký otvor, asi tady něco chybí. Je celé prorezlé vlhkostí tady dole. Jedna tyč je uvolněná. Jasně, dej si tyč do náprsní kapsy. Tudy asi voda odtéká, když se hladina dostane moc vysoko. Voda tu musí takhle stát celé roky, je plná plovoucích řas a špíny. Část nějakého mechanismu. Ve vodě je tolik řas, že se ani nepotopilo. Jak bych ho mohl vytáhnout? Odsud se k němu nedostanu. Je moc daleko. Myslím, že tímhle otvorem sem voda přitéká, ale stavidlo je zavřené. Ani s ním nehnu. Drží ho řetězy spojené velkým zámkem. Nedá se po nich sejít. Voda je skoro úplně zatopila. Nejde otočit. Kyselina od Richarda rozpustila vnitřek zámku jako nic. Kolem se nedá hnout. Zkusím tyč zasunout dovnitř. Nejde to. Tyč je moc široká. Zkusím tu tyč přibrousit. To by mělo stačit. Tady předtím nebylo, no, nebo jsem si to jenom nevšimla? Je to možný, já jsem takový správný střívko, že... Bych se vůbec nedivila, že jsem si toho nevšimla. Tak jo, pokus číslo 2. Zkusíme tam šoupnout přibroušenou tyč. Teď by to mohlo jít. No, vidíš to. Tyč zapadla přesně do otvoru. Použiju tyč jako páku. Stavidlo Dobrý. Se otevřelo, ale žádná voda neteče. Tak ještě jednou. Teče! Teď jsem skočila o pár metrů vedle a celý se to zašprcla. Hladina stoupla až na okraj výpustního kanálu.
ptec? Pořád je moc daleko, nedosáhnu na něj. To vymyslíme. Navážu hák na lano. Takhle ho nevylovím. Pro vás se moc ohýbá. Ale prosím tě, kdyby se snažil, jak by to šlo. Provizorní prut bude mi muset stačit. Jasně, musíme si hrát na rybáře. Fajn. Výborně. Funguje to. Soukolí se rozbil. Vímalo spíš, co znamenají ty značky, nehoře. Dobře, ale co to dělá? Všechna voda vytekla někam do hlubin systémem kanálu. Cesta dolů je volná. Voda odtekla, ale zápach je tu pořád silný. Sem dolů nikdo nevkročil už celou věčnost. Je tu tak chladno a to zvláštní ticho. Každý můj krok se musí ozývat všude kolem. Není tam vidět na krok. Ty jedno běž tam. To je hrozný srap. Já vím, že už si párkrát umřel, ale... To musí být Jamesova skříňka. Konečně jsem ji našel. Asi ji tady někde schoval, než místnost zaplavila voda. Další klíč. James nelhal. Tentokrát máme zelenou kuličku. Nějaké zvláštní symboly soustředěné do kruhu. Celé podzemí mělo v minulosti určitě jiný účel, než jenom zadržovat vodu. Nemám žádný kuličky, které by tam... Nebo kroužky, které by tam jako pasovaly. Ani to není aktivní. Nemám co s tím teď udělat. Moje hlava. Radši si vezmu jeden prášek. Vem si prášek. Pak mi řekni, co s tím mám dělat. Je mi zle z toho vzduchu tady. Pár hodin si odpočinu a vrátím se sem později. By vážně neměl chodit spát, takhle to pak dopadá. Ty hrozné sny jsou jako deja vu. Proč se mi zdají takové sny? Stejně jako před 2 dny mě z mých myšlenek po probuzení vytrhl Bates. Pane? Pane, otevřete dveře. Musím s vámi mluvit. Moment, hned jsem u vás, Batesi. Co chcete, Batesi? Právě volali z Ashbury v naléhavé záležitosti. Myslím, že by bylo dobré, abyste tam co nejdříve jel, pane. Proč?
Co přesně říkali? Mluvil jsem s hlavní sestrou, ale nechtěla mi říct, co se vlastně stalo. A to mě velmi znepokojuje. Možná nějaké nové zprávy o panu Robertovi. Nic víc vám neřekla? Nechtěla mi říct nic konkrétního, pane. Mluvil jste o tom s Viktorií? Ne, pane. Nechtěl jsem madam znepokojovat. Snad se nic nestalo, ale bylo by dobré to vědět určitě. Dobře, zajedu tam. Zatím si to celé nechte pro sebe. Samozřejmě. A pane, venku je strašné počasí. Blíží se k nám velká bouře. Obloha je úplně zatažená, všude tma jako v noci. Nepamatuji takové počasí. Je opravdu zvláštní. Bude to jen silná bouřka, nic víc. Ale díky za upozornění. Cestou do Ashbury mi myslí zněly slova, které mi Bates řekl. Z myšlenek mě vytrhla až temná silueta sanatoria Ashbury. Jaké zprávy o Robertovi se asi dozvím? Tady Samuel Gordon. Můžete mě pustit dovnitř? Malý moment, pane Gordon. Pane Gordone, mám pro vás hroznou zprávu. Pan primář je mrtvý. Robert, o čem to mluvíte? Já myslela, že Herman. Byl tu nějaký strážník s detektivem. Je to strašné. Jak se to stalo? Říkali, že našli jeho tělo u starého majáku. Přímo vedle jeho těla seděl James. James? Jen tam tak seděl a zíral. Ani se nesnažil utéct, jen si broukal do kolen nějakou melodii. Nikdy bych neřekla, že by byl schopný někoho zabít. No, mě malé pořbil zaživa, takže... Kam ho odvedli? Tam, kam patří. Do jeho staré cely. Bude mu vězením po celý život. Tak Robert je mrtvý. Proč ale James neutekl, když ho zabil? Chci jít navštívit Jamese. Můžete mě pustit do hlavní haly k celám. Odkud víte, kde má svoji celu? No, Robert vede tohle sanatorium, vzpomínáte? To on mi řekl, kde Jamese najdu. Promiňte, neuvědomila jsem si to. Dobře, pustím vás dovnitř. Ale po tom, co se stalo, vás za ním nemůžu pustit samotného. Musím jít s vámi. V pořádku. Můžeme tedy jít. Cestu znáte, když jste tak dobře informovaný. Budu hned za vámi. To znělo ironicky. To ne. Počkejte tady. Někoho přivedu. Co se děje? Měla by mít další sukni. Vážně ho mám prohledávat? Alespoň zemřel rychle. Jak to víš? Poznávám ten přívěsek. Robertovi klíče. Někdo jí zasádroval. Zkusím tu sádru seškrábat. Sakra! Zlomil jsem ostří. Ne, můj věrný nožíček, všeho účelný a všeho schopný. Ach jo. Ralfe, slyšíš mě? Ježiš, by napsal na zeď moje jméno. A, ano, slyším, Samueli. Přišel jsi mě navštívit? Nebo jsi přišel navštívit Jamese? James? James už tady není, Ralfe.
proč to říkáš? James je tady se mnou, pořád je tady se mnou. Slyším jeho hlas, on by mě tady nenechal samotného. Dobře. Já se tě teď potřebuju zeptat na něco, co se Jamese týká. Dobře, já i pan Bobby ti pomůžeme. Ralphe, kdy jsi mluvil s Jamesem naposledy, vzpomínáš si? Ano, Samueli. Co ti říkal? Mluvil o tom, proč utekl? Možná, ale byl tak vystrašený a říkal toho tolik. Byl jsem z toho zmatený. Pořád říkal, že ho nezabil, že ho nezabil, to říkal. Roberta. Ano, toho. Co ještě říkal? Říkal, že ví, kdo ho zabil, že to ví. A jméno? Pamatuješ si na jméno, o kom mluvil? Ne, byl jsem zmatený. Taky mi pověděl, že se mnou loučí a že už se neuvidíme. Nechtěl, aby ho zase dali do jeho pokoje. Ralphe, vzpomeň si, o kom to James mluvil. Nevím, já nevím. Pak dlouho nemluvil a bylo tam velké ticho. Já nemám rád takové ticho. Dobře, Ralphe. Já teď musím jít. Dobře, Samueli. Dobře, říká pan Bobby. Ralph byl poslední, kdo s Jamesem mluvil. Ale víc z něj asi nedostanu. Co tady děláte? Okamžitě jděte ven, tady nemáte co pohledávat. Vydal jsem se ke starému majáku na útesech Šarpeč. Jediné místo, kde můžu o Robertově smrti něco zjistit. Tak tady někde našli Robertovo tělo. Je tma. Nic tam nevidím. No jasně. Další si. Měl bych ho zakreslit k ostatním. Hotovo. Tak půjdu do márnice za Hermanem, jestli neví něco nového. Herman náhodou mrtvej s useklou hlavou? Já nevím, jestli tam chci chodit. Asi neslyšel. Zkusím to ještě jednou. Neodpovídá. Divný. Myslel jsem, že bude doma. Je otevřeno. Podívám se dovnitř. Otevřený. I márnici. Opravdu divné. Kde je ta hlava? Já nechci. Tady je hlava. Asi tak. Zabít. A proč? Něco svírá v dlani. Prsty jsou stuhlé. V posmrtné křeči nejdou rozevřít.